OK, tak jo. Když Zmrdus není v chatu, 64 upvotů. Já, tady Agraelus. Hoho. Rý, dej mi saba, co je to Konan, hraj už, kde stáhnu emoty. Co zase ty vole, tady les ten watermark dole? A myslíte si, že nevidím ty watermarky, čere? Já vidím všechny watermarky, vole, já to mám v oko. Naše Nike boty, 170 upvotů. Kurva. Tohle to je teprve pracovní obuv. Tohle to je opravdová pracovní obuv, to se mi líbí. Lego Agraelus, Tony Fisher, se ti Vojto nelíbil, tak doufám, že se ti bude líbit tohle, co jsem udělal a trvalo mi to skoro hodinu. Kaš. Arcade Bull, Flygun, Radovan, já samozřejmě plešatej. A Tereza, co to kurva je tady přidaný? Moc hezký to je. Velice pěkný. Spider-Man je Batman, 24 upvotů. Co to kurva? To trvá dvě minuty? To je tak přesný. To je celý dvouminutový video. To je celý dvouminutový video o tom, jak se vždycky změní prostě kopie Spider-Mana na kopii Arkham Knighta. Jo. Jo. To je gameplay. To je přesně jak v té hře. You're fired. Do prdele, no. A jako je to přesný. Šlo to, že Batman je o něco lepší. Eric Clapton, Cocaine, 53 upvotů. Šňupex. Ale to je ten real šňup. A je ono. Ano. Agraelův Spider-Man v kostce. A je. Hraní hlavní dějové linky. Dělání vedlejších misí pořád dokola. Ty vole, jestli dneska budu dělat vedlejšáky, tak si to dám na střední, protože na tu těžkou už mě z toho má jebe. Konan za mlada, 42 upvotů. Ale jako jo, no. Prostě, to je on? Sympatický chlapec. YouTube, jo, tady je odkaz akorát na cynickou svini. To už na to jsme koukali včera. Netflix meme. A je, připravte se, něco s černou Ciri přichází. Budeme točit seriál na motivy slovanské kultury. Do prdele, to je dlouhý. Autor je z Polska, bude se to jmenovat Zaklínač. Zaklínač má nevlastní dcera, je potomek elfů a dědička království na severu. Nějaké návrhy, kdo by jí mohl hrát? Kde to je to Polsko? V Mexiku? Otazník? Co kdybychom z ní udělali Hispánku? Ne, bisexuální černošku, transgender bisexuální černošku. Slovanské země jsou víceméně na východě Evropy, tak co kdybychom vybrali nějakou světlou běložku? Fired. Get the fuck out of here. Já vlastně, proč vole, proč by jí měla hrát běložka? To nedává smysl. Tady ještě něco hezkýho. 63 upvotů. Nilfgaardsky, ty parchante, umíš? Paveta Fiona Ellen měla dítě s Emir... Ten Emir, kámo, co ti je, ten Samuel Jackson? Nilfgaardian, motherfucker, do you speak it? Wow. Jste hot. Už se nemůžu dočkat toho seriálu. Včera ale nejlepší bylo, jak všichni. Hele jo, ten seriál píše ženská...
ale to je v pořádku. Ona sice je social justice warriorka, sama říká, že je, ale říká, že ten seriál to neovlivní. Všechno je v pořádku. O 2 měsíce později, černá Ciri. No, to prostě nevymyslíš, ty vole. To prostě nevymyslíš. Ten pravý superhrdina, 80 upvotů. Preferuji pravýho superhrdinu. Řekl jsem pravýho superhrdinu. Ale ne, kámo, ale příšera, vole, z Černý laguny, což mimochodem je Ocean Man, tak prostě, hoši, to není hrdina, okej. Okay. To je jasný padouch. Ježišmarja, Rado, tyve, Conan vydal cestovní vtipy, čili chceme to vidět? No mě jasný, co mi odpovíte. A se ani nemusím ptát. Okej, okay, dobře. Má to jenom 2 minuty. Čili, má to jenom 2 minuty, to prostě přetrpíme, jo. To, jak hrozný to může být. Naprosto čus lidi, jsem Conan a vítám vás o dalších vtipech, dnešní budou o cestování. Ještě než začneme, než vám řeknu ty vtipy, zdroje mám různé, buď z internetu, jako napíšu si to do počítače, do textilku, tam si je napíšu a různě je buď z doslechu od kámošů nebo z časopisu si je přečtu a pak si to napíšu nebo z internetu. Tyba je normálně, takže prostě tohle to je správnej tvůrce, on vám prozradí svoje tajemství. On nám řekne behind the scenes přímo v tom videu. Jdeme na ně, otevřete si bránice a jdem na to. Takže máme tu první vtip. Připravte se. Tlouštík se ptá v hotelové recepci. Je postel v mém pokoji pevná? Proč se ptáte? Díví se recepční. My mám těžké sny. Bloudí dva po poušti. Kujo, proč jsem se zasmál do prdele? Čere, proč jsem se zasmál? To byla taková píčovina. Až narazí na beduína, prosím vás, jak se dostaneme do nejbližšího města? On na to, jděte pořád rovně a v úterý zahněte doprava. Přiběhne rozčilená paní ve večerních hodinách k hotelové recepci. V mém pokoji jsou dva úplně cizí muži. Žádám vás, abyste okamžitě jednoho z nich vyhodil. V narvaném autu. Co? Čer, já jsem nepochopil ten vtip. Já jsem ho actually nepochopil. Přiběhne rozčilená paní ve večerních hodinách do hotelové recepci. V mém pokoji jsou dva úplně cizí muži. Žádám vás, abyste okamžitě jednoho z nich vyhodil. Já to nechápu. Já tenhle vtip nechápu. Já tomu nerozumím, kvůli čemu to má být vtipný, jako u normálně u vtipu prostě pochopím, proč má být vtipný, ale nepobavilo mě to, ale tady normálně prostě nechápu, co na tom má být vtipnýho. Chceš šukat jenom jednoho. Jo, aha, tak to je pěkná sračka. V narvaném autobuse povídá mladý muž slečně. Tady máte volnou tyč, chyťte se jí. Děkuji, ale já už se mám čeho držet. Vím, ale já už vystupuji. Takže lidi, já se s váma loučím a uvidíme se asi u dalších vtipech už ne, protože se vám určitě nelíbili, protože to říkám jak strojný robot nebo jako Robocop. Takže asi už nebude nic. Takže to byla jenom taková testovní série. Já doufám, že se vám oba díly docela líbily a uvidíme se zase u Žrouta nebo u jiné experimentální série, takže prostě naprosto čus. Sorry, Conane, sorry. Mně je líto, že ti musíme takhle zlomit srdce. Jo, ale prostě fakt tohle to není série pro tebe, Conane. Prostě máš navíc upřímně. Je mi to líto, že tě musím takhle zklamat, ale a vidíte, to je sebereflexe, čere. On vydá 2 epizody vtipu a už ve druhý řekne OK, stálo to za hovno, asi budu dělat jenom jiný série. Ty prostě, to je tvůrce. O, počkat, já jsem úplně zapomněl, ty vole, čere. Já jsem úplně zapomněl, já jsem dement. Jenom
nám, aby bylo jasný, že neojebávám, jo? Jako je to docela thick. Není to tak těžký jako Falcon, není to ani tak široký jako Falcon. Action is coming. Kuklosíku, já otázek nesvěsil, mě došly prachy. Doslova 29 korun českých zůstatek na účtu, jinak bych tě ještě min 20 hodin roustil, až by ti pukla hlava. Jako, mělo by tady být všechno, jo, je tady. Je tady vstup do tajné komnaty, je tady dokonce i místnost Umbridgeový, celá růžová. Je tady schodiště pohyblivý, který se fakt dokáže pohybovat. Je tady velký sál tady je, jo. Je tady tajemná komnata, je tady lektvary tu jsou, chytání klíčů, šachy tu jsou, myslím mi. No je toho tuna, no. Jsou tam ty mikrofigurky, aby se tam jako všechno vešlo, ale jinak to bude velký. Má to mít 5000, myslím, kostiček, zatímco ten Falcon měl 7,5. Takže to bude tak na dva streamy, mám takový pocit, ty vole. A je to, má to mít 70 cm na šířku a 58 k té nejvyšší věži. Takže já nemám, já to nemám kam dát, kámo. Koupil jsem prázdnou krabici za $10, Zdeňku. Je tohle to prázdný, ty píčo. Telefon Baby Rage, Evžene, mám pro tebe prácičku. Čede, já už jsem volal Evženovi. Milý rolblastíku XD, Evžene. Ty mě fakt bavíš XD, už ti asi přišla výplata, viď XD. A je, už se tady zase roustí mezi sebou. Kuklosík a rolplaster, minulý měsíc si to rozdali v donatový bitvě a už zase si jdou po krku.